No, Jan Šinák, dobrý den, pane Fialo, co se děje? Nevím, přijeli mě se brát ve třech, no a jedem někam na Prahu 4. A vy už jste kde? Teď v autě. Můžete popsat situaci, já to nahrávám a dám to na internet. Řekněte mi vaše stanovisko v té situaci. Policie sdělila mi, že si nepřijdám přijeli, kde jsem jim řekla, že mi ukážou úsilku, kterou jsem si nepřevzal, což nebyli schopní. Sdělení jednou věcou a řízení moje nepřipravení. To jste se mi trošku ztrácel. Jedete autem tady na Prahu. Haló? Ano? No, Šinák, třetí pokus, mluvte. Vy jste se mi ztrátil, špatný signál a taky vyjádření k vašim soudům příští týden. No právě, já si osobně myslím, že to je hlavní důvod, jako proč jsem zadržený, jo, protože prostě nemají zájem na tom, aby těm soudům přišel, že? Co říkají s policisti, že nejste zadržený, jak to vysvětlí? Tak říkají, že jsem předvedený, ne zadržený. Tak komunikujte s ním, já to nahrávám. No, chtějí, abych nevolal, což teda, když nejsem zadržený, tak nevím proč. Vy nám nemáte právo volat? No, to mi teďka tvrdili. Jak se jmenou ty pánové? Zeptejte se na jména. Můžete mi říct vaše jména. Vyšit a nemůžu. Mají čísla? Jsou v civilu. Jsou v civilu. Odkud jsou? No, asi z té Prahy 4. To je kriminální policie, nebo? Zřejmě. Ptejte se jich, kdo to je? To je kriminální policie, ano. Jsou. Kdo je jich nadřízený? Vaším nadřízeným je to. Odpovídají. Oni se mají za co stydět? Já nevím. Řekněte, že s nima právě mluví. Dejte mi k telefonu. Dejte mi k telefonu, jsem novinář. Tady jeden novinář, se s váma mluví. Oni s váma mluví, tak chtějte, že to. Odmítají mluvit s novinářem? Odmítají mluvit s novinářem. Odkazují vás na tiskovém mluvčího. Aha. Kde na tiskovém mluvčího? Já nevím, kde je tiskový mluvčí, no, ale... Zeptejte se na adresu, jak se ten tiskový mluvčí jmenuje. Říkají, že jste novinář, takže víte, kde je tiskový mluvčí, no. Aha. Já mám taky své představy o schopných policistech. Já taky samozřejmě. První je to, že se někdo představí a řekne důvod, proč s nimi neseš, jo. Jasná věc. Takže z vašeho pohledu byste byl vlastně odvezen protiprávně, protizákonně. Já proto nevidím žádný důvod, žádný trestní stíhání neprobíhá. Já si poštu přebírám, není se to menší důvod někam přivážet nebo odvážet. Mhm. Dobře, a máte, myslím, příští týden dva soudy, že? Vlastně tři, v pondělí jsou dva, ve středu jeden, že jo. A mimochodem teda jsem se zrovna chtěla to jsou připravit, no, což mi prakticky nemožný. Takže vy nevylučujete možnost, že to souvisí s vašimi soudy? No, já si dokonce myslím, že to je nejvíc pravděpodobný. Mhm. Dobře. Takže chtěl byste mi ještě co říct, něco zkázat veřejnosti? No, snad ať to sleduje. Protože to je evidentní zvůle. Aha. A stopňující se a pokračující. Víte, kde, na jaké adrese budete k zastižení? Haló? Haló? Jak jste oslavil včerejší 30. výročí zveřejnění Charty 77, pane inženýre?
Tak já jsem je oslavil rozhodně velmi netradičně a velmi zajímavě, protože jsem prakticky v praxi viděl, co to charta byla, co zažívala a jak se asi cítili osoby, které policie pronásledovala. Já jsem byl včera právě na 30. výročí charty 77 přepaden policejní jednotkou, která pronikla násilím přes hranice mého pozemku a začala se mi vloupávat do domu. Když jsem se začal zajímat, co se venku děje a otevřel jsem dveře, tak mi sdělili, že pokud bych je znovu zavřel, takže je rozkopají a že mají právo rozbít okna a případně teda zdemolovat zařízení v domě jenom proto, aby mě předvedli, kdybych se tam náhodou chtěl schovat. No, takže jsem usoudil, že proti třem ozbrojeným osobám nemá cenu klást odpor a mimo jiné teda i v zájmu zachování jaksi celoživotních hodnot, které jsem tam budoval, jsem se rozhodl tyto osoby následovat, takže pokud oni tvrdí, že jsem je následoval dobrovolně, já si myslím, že když někoho obklopí tři ozbrojení zbrojnoši, tak asi každý je následovat víceméně bude, protože jinou možnost prostě nemá. Byli to policisté? No, to jsem zjistil až mnohem později a dost jsem o tom pochyboval. Se zřením vypadali teda velmi pochybně. To jsem měl pocit, že to jsou teda bezdomovci nebo nějací pobudové, kteří se přišli do košíku zřejmě najíst nebo tam vyžebrat nocleh nebo něco podobného. No a je pravda, že jsem si potom všimnul, že teda nosí nějaký cedulky na tom civilním, mimochodem teda značně obnošeném oblečení. Ovšem ty cedulky byly bronzové, leskly se, nešlo přečíst, jako co to je, takže já jsem nevěděl, co to je, jestli to je nějaký, já nevím, odznak turistický nebo co jiného. Samozřejmě se nijak nepředstavili, což nakonec dokumentovali pan Šinágl, který s nimi chtěl hovořit po telefonu a ptal se, kdo jsou a jestli se mohou představit jmény, případně zda mohou sdělit jméno svého nadřízeného a samozřejmě odpovědí bylo mlčení, jako vždycky. Co bylo důvodem toho přepadení vaší osoby? Důvodem údajně podle toho, co mi sdělili oni sami, bylo to, že si nepřebírám poštu. Já jsem na to odpověděl, že to je lež, že si poštu přebírám a můžu to prokázat a že pokud oni tvrdí, že si poštu nepřebírám, tak ať to prokážou, ať mi ukážou jediný dopis, který jsem si nepřevzal. Načež oni od toho tvrzení upustili, řekli, že teda neví, jak to je, ale že prostě mají příkaz, abych jel s nimi. Co bylo včera za den? Byl to všední den nebo svátek? Byla to neděle a tohle se všechno stalo tak zhruba těsně popolední. Já vím, že jsem akorát si připravoval oběd a ten už jsem teda s nic nestihnul. Odvezli vás někam? Ano, vezli mě do Prahy a odvezli mě potom na policejní služebnu v ulici na Sdružení, kde teď stojíme. A co se dělo na služebně? Jak se k vám chovali? Co chtěli od vás? Nechtěli ode mě vůbec nic. Posadili mě na chodbě a řekli, že mám čekat. Čekal jsem tam skoro 3 hodiny. Jak se o vás v té době starali? Dali vám najíst, napít? Starali se nějak o váš zdravotní stav? Nestarali se nijak, teprve když zjistili, že mám potíže s vysokým krevním tlakem, tak se mně zdálo, že to poněkud znepokojilo a řekli, že by teda zavolali záchrannou službu. Já jsem jim na to odpověděl, že dole přímo v policejní služebně je přítomen můj osobní lékař, který můj zdravotní stav zná a je připraven mi pomoci, načež oni mu zamezili ve vstupu do budovy a řekli mi, že nikdo jiný než záchranná služba mě zachraňovat nebude, čímž teda tu pomoc té zdravotní služby oddáli minimálně o 3/4 hodiny. Prováděli s vámi nějaký výslech, vypovídal jste k něčemu? No, protože ta záchranná služba ten vysoký krevní tlak skutečně naměřila, tak rozhodla o tom, že je potřeba mě převést na internu na Karlovo náměstí, takže tam mě policisté doprovodili, tam proběhlo nějaké vyšetření, nějaké odběry, změřili mi tam EKG a trvalo to celé tak asi hodinu a půl. Teprve potom jsme se vrátili zpátky na služebnu do té ulice Sdružení a tam už teda konečně čekala velmi mladá vyšetřovatelka, velmi neskušená a začala provádět výslech. Ten výslech skončil asi kdy, v kolik hodin? Ten výslech podle mého odhadu skončil asi tak kolem 8:30. Co se dělo potom? Odvezli vás zase zpátky domů? Jak je to daleko z Prahy k vám domů? No tak, protože teď stojíme na Pankráci, tak odtud je ke mně zhruba takových 80 kilometrů. Samozřejmě nikam mě nevezli, na to mě upozornili už na začátku, že v žádném případě mě nepovezou zpátky a že považují za normální a standardní, že pokud teda bude výslech proveden, tak že mě propustí a já můžu být ještě rád, že mě teda nezadrželi na 48 hodin, s čímž neustále operovali. Já nevím, jako proč by mě to v té chvíli mělo vadit, protože byla tmá noc, leden, naštěstí teda nemrzne, no,
no, ale v podstatě v tomhle počasí, když vás někdo vyžene bez dokladu a bez peněz do centra města, tak těch možností moc nemáte. Rozhodně jsem neměl žádnou možnost se dostat domů, protože spojení v neděli večer žádné neexistuje. Navíc jsem teda neměl ani peníze. Očekával byste aspoň nějakou omluvu nebo nějakou náhradu škody, která vám byla způsobena? Víte, já už od téhle policie nečekám vůbec nic. Já se domnívám, že v takovém stavu, v jakém je, skutečně nebezpečně ohrožuje společnost a jediným řešením je ji prostě rozpustit. Pane doktore, vy jste se včera zúčastnil takové záchranné akce pro pana inženýra Fialu. Můžete něco říci divákům justičního kanálu, co jste zažil, co se odehrávalo? No, to bylo čistě náhodou. Já jsme jeli na policejní stanici, promiňte, předtím jsem byl u policie, mě nedovolili, abych kontaktoval s panem Fialou. Ani mi nechtěli říct, jestli tam vůbec je. Pardon, vy jste lékař, v jakém byl zdravotním stavu, jaké jste měl informace o tom zdravotním stavu? Právě to je to ono, že já jsem zavolal opakovaně panu Fialovi a pan Fiala mě vyličil, nebo řekl, že se mu vede zdravotně špatně, že má potíže s vysokým krevním tlakem, to má i jinak, ale jelikož byl rozrušen, tak ten krevní tlak stoupal na 180, jak jsem dověděl později, a já jsem těm policistům, kteří ho zatkli nebo zadrželi, nabídnul, nebo chtěl jsem pomoct panu Fialovi, poskytnout mu lékařskou pomoc. Načež oni mi odmítali velice, řeknu, kultivovaně řečeno, arrogantně, přitom ten člověk tam trpěl a ten člověk seděl maximálně tak 20 metrů ode mě, že jo, akorát já jsem byl před vratnice. Pan Fiala tam ve světle toho dostal infarkt myokardu nebo tak, tak by umřel a předpokládám, že nikdo by nebyl odpovědný. Přitom já jsem stál před vratnicí. Máte nějaké informace o tom vyšetření zdravotní v nemocnici, jaké výsledky přineslo? No tak on mu 180 tlak, že jo? Je to známým fenomenem, že u pacientů, kteří trpí vysokým krevním tlakem, nervová soustava na to působí velice záporně, takže měli, kdyby, já si myslím, že kdyby pan Fiala neslyšel ode mě, od pana Šinagla, od ostatních lidí, že všechno opravdu jsme solidární s ním a nenecháme ho v uvozovkách umřít nebo nějakým způsobem, aby byl postižen, tak já mluvím pardu. A znáte z literaturu, to je otázka pár vteřin, že jo, ale já si myslím, že kdybych jim tak trochu nevynadal těm příslušníkům a nemluvil do duše, který na začátku si se odmítali, ale pak zřejmě, když pozorovali, že panu inženýrovi se vede opravdu špatně, tak dostali panický strach a excese mají co dočiněny v demokratických a právních státech. A jestli Česká republika již 16. rokem nestudně k právnému státu, tak by těmi zabrání excesy osob, jako je pan, on není žádný zločinec, z jedné strany diskriminují slušné osoby a zločinci lítají venku, že jo, a stát prohlásí, že nemá prostředky proti nim.